To my pro vás máme výlety do světa VIP. A to i na dušičky. Takže můžeme začít. Dobrý večer. Pokud jste někdy neslyšeli jméno Wolfgang Wessener, stejně jako já, tak zbystřete. Německý fotograf dělá portréty světoznámých osobností a právě teď vystavuje v Praze. Takže si pojďme doplnit znalosti. Připomínám, že dneska jsou dušičky. Pojďme si teď spolu tiše zavzpomínat na ty, kteří už tu s námi nejsou. Za své blízké jste už jistě svíčku zapálili nebo jim alespoň věnovali nejednu vzpomínku. Ale jak se říká, život jde dál, tak půjdeme i my. Richard Krajčo se po dlouhé době objeví v nové divadelní hře. Je to americké drama Deštivé dny a Richard na ní kývnul hlavně kvůli režisérovi a také proto, že bude zkoušet a hrát se svým duchovním kamarádem Davidem Švehlíkem. Velké a zajímavé módní přehlídky se nemusí nutně odehrávat jenom v Praze. A to my si samozřejmě jako nemyslíme. Ba naopak, zajeli jsme se na jednu špičku podívat do Nového Boru a tam jsme teda koukali. Dlho mě bylo slyšet o chalanovi, co se volá Miro Šmajda. My víme prečo. Čo už, můžete se pozerat sami. O známých osobnostech běží takové ty všeobecné mýty a mezi ně určitě patří i ten, že neumí vařit. No tak, přiznejme si, málo kdo je v kuchyni dobrý jako já. No ale faktem je, že některé osobnosti jsou rádi, že si uvaří čaj a chleba s máslem. No. Dlouho mi trvá, než se z léta aklimatizuji na teploty kolem nuly. A první sníh letos už v říjnu, tak to jsem byla úplně na infarkt. Tak zase jsem si dřív vzpomněla, že už teď by to chtělo koukat, co přinese Ježíšek. Ale zpátky k věci. Každý s tím bojuje po svém a Olda Navrátil má, myslím, velmi originální způsob. A to je pro dnešek vše. Mimochodem, na Facebooku jsem pro vás vyrobila speciální komiks o tom, jak se připravuji na vysílání, to si teda fakt dejte. Loučí se Laďka Něrgešová, přejeme vám všichni, za všechny, co připravují VIP zprávy, takhle jsem to chtěla říct, hezký víkend.